Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa. Video se jmenuje Zkus se nesmát challenge 21. No a teda můžeme začít. Tresty mi, když tak pište do komentářů, když se zasmějou víc jak dvakrát. A můžeme teda začít. Nic nebude. Nechtěl bych. A tresty mi pište do komentářů. tak poprvé jsem se zasmál. No a pro tohle video bych chtěl tak asi 5 lajků a pak bych jsem natočil druhou část tohohle videa. A to bych taky chtěl dělat. Řízy přes ty břízy. Pěkný Superman. Jau, nechtěl bych. Já vybíral asi jakoby takový blbý video, který moc není zábavný, no jako je tam něco zábavného. Netlem se debila. GTA San Andreas. Bacha, jede monster trák. Jo, hele, to je ten Američan. Ahoj, co děláš? Čekáš na bus? Ne, ty vole, ale tam. Jedem. No ty vole, ne, ty vole, bych jsem to nevěděl. Ty vole, to umí moje babička. Ale to mi nebylo špatný. To nikdy zkusím. No ale jdi, teď přišel jakoby můj kamarád, že jo? Pozdrav. Takhle se hraje ryby, jo? Jak určitě ho znáte z dalších videích, je to Filip. Čus. No tak tohle by bylo hustý. Kámoši, lezeš na nervy. tak mi napište trestu, jsem se zasmál 2krát. Rychle do uchylomobilu. Rychle do uchylomobilu. Tak mi napište trest, jaký chcete. Zasloužím si to. Rovnou jdu na to. Jsme spáli tou čili papričku. Ty máme doma. Fakt, tak jo. Tak udělejme to video. Že jsme se to bavili. Nevím jak. Fucking bitches! Bam! Tak se kouknu na kazetu, tam se půjču do video půjčovně. Nekoukej na tu kazetu. Koukáš tam na velký hovno. To je nějaká provoz.
No tak tohle pro toto video je to vše. Tak díky za shlédnutí. Ahoj.